Tak zůstaňte s námi a my vám za odměnu teď představíme nejlepšího dětského verbíře Podluží, který je ze Starého Podvorova a jmenuje se Sebastian Herzán. Pojď za nama. Sebastian má 8 let, je členem dětského kulturního souboru Podlužka ve Starém Podvorově, hraje v malé cymbalové muzice na housle. Účastní se soutěže verbíři Podluží, kde letos byl na prvním místě a dokonce získal i cenu starosty a postoupil do Národní soutěže malých verbířů v Uherském Hradišti v rámci Kunovského léta, kde se umístil na nádherném druhém místě v nejmladší kategorii. To si zaslouží potlesk, to je velký úspěch. Verboval sám a verboval také se skupinou dalších kluků z Podvorova a tam byli dokonce první. Sebastian tančí a také zpívá, vyhrál třetí místo v soutěži zpěváček Podluží. Zpěv a verbování ho prý moc baví, ale ještě víc ho baví fotbal, tak doufejme, že se to nepokazí a že ho tady za pár let přivítáme jako velkého verbíře. Co nám zaspíváš, Sebastiane, můžeš představit? Nosí vtáček poletuje. Tak, Sebastian Herzán. Thank you.